Já jsem malej, ale šikovný. A přesně těmito slovy bych zhrnul naši zemi. Za celou historii jsme už několikrát dokázali, že ať jsme třeba jakkoliv v očích ostatních rozlohově nevýznamní, i když někteří Američané stále ani nevědí, že nějaké Česko a Slovensko vůbec existuje, i tak jsme uměli a stále umíme vyvíjet kvalitní zbraně, jež se vyrovnají, ba dokonce i předčí světovou konkurenci. A co víc, zbraně vyvinuté našimi domácími továrnami a společnostmi častokrát rozhodovaly o přímém průběhu bojů druhé světové války, válce ve Vietnamu a mnohých dalších, a bojovali s nimi Češi, Slováci a desítky dalších národností, nevyjímaje nepřítele samotného, který se o naše zbraně v historii častokrát násilím obohatil a zneužil je ve svůj prospěch. Některé z nich ve výzbroji zůstávají aktivní až doposud, ku příkladu u elitních světových jednotek. No a na ty nejvydařenější a nejúspěšnější kousky, které vzešly na svět rukou československých konstruktérů, se v dnešním videu podíváme. Startuje video TOP 5. Proslulé československé zbraně, které dobily svět. Páté místo, Houfnice vzor 14. Za první proslulou zbraní domácí výroby, která významným způsobem ovlivnila vývoj bitev první poloviny 20. století a která má bohužel na svědomí tisíce a tisíce vyhaslých lidských životů, se budeme muset vydat o více než 100 let zpět, vlastně až do dob Rakouska-Uherska, zhruba do roku 1890, kdy Emil Škoda právě roztáčí kolečka své čerstvě koupené továrny, která je dnes zarytá do dějin jako Škodovy závody. Plzeňská Škodovka se ve svých počátcích zabývala hlavně výrobou vysoce kvalitních ocelových odlitků pro všechny druhy námořních lodí. Zanedlouho však Emil Škoda mění strategii. Díky probíhající první světové válce si začíná uvědomovat, že velké peníze se točí ve zbrojním průmyslu. A tak když už dávno v té době dodával německému námořnictvu věže pro bitevní lodě, tak prohlásil: proč vyrábím věže pro válečné lodě, když bych vlastně mohl vyrábět i děla samotná? A přesně zde nastává zlomový okamžik, který nechal zrodit právě první zbraň dnešního žebříčku, a to Houfnici vzor 14. Po skončení první světové války a po rozpadu Rakouska-Uherska se nyní československá zbrojovka Škoda pouští do masivní produkce těchto houfnic. Prvních zhruba 600 kusů se dočkala naše československá armáda a netrvalo dlouho a děla se ukázala jako vysoce efektivní. Se svou kadencí 6 ran za minutu a dostřelem až 10 kilometrů v té době neměl tento plzeňský počin v široké Evropě žádnou konkurenci. A tato unikátní specifika houfnic vzor 14 plzeňské Škodovce zajistila velký prachy a status jedné z nejmocnějších zbrojovek na světě. Houfnice vzor 14 byly v Plzni vyrábeny od první světové války po dalších 20 let a za tu dobu se stihlo sestrojit přes 2000 kusů pro dalších 9 zemí. Zanedlouho si obrovský potenciál právě vzkvétající zbrojovky Škoda začal připouštět i Adolf Hitler, který už v té době sestavoval zlomyslné plány k obsazení Evropy a na to potřeboval silnou armádu a silný zbrojní průmysl, který by mu plzeňská Škoda rozhodně zajistila. Hitler se prostřednictvím Mnichovské dohody domohl připojení Sudet k Německé říši. Odvolával se totiž na to, že v sudetské oblasti žije více Němců než Čechů, a tak se sluší a patří Sudety od Československa odříznout. To však byla lež a záminka. Hitlerovi byli sudečtí Němci absolutně ukradení, na čem jedinému opravdu záleželo, byla jen a jen plzeňská Škoda. Obsazením Sudet ji totiž získal a během druhé světové války ji absolutně zneužil ke zbrojení svého Wehrmachtu a Waffen-SS. A proč vám to vše říkám? Se Škodovkou totiž do vlastnictví nacistů připadly i všechny houfnice vzor 14 a ty pak v jejich rukou bohužel rozsévaly smrt, například při německé invazi do Polska v září 39, ale i při začátcích operace Barbarossa v roce 41, kdy pomáhali devastovat sovětská vojska. V neposlední řadě československé houfnice vzor 14 němečtí dělostřelci nasadili proti spojencům při vylodění v Normandii. A jak je vidno, houfnice vzor 14 se účastnili těch nejvýznamnějších operací druhé světové války a jsou důkazem toho, že se v Československu dříve dokázali vyrábět v té době nejlepší zbraně na světě, bohužel ale padly do nesprávných rukou nepřítele. Čtvrté místo, T-34.
trhavina Semtex, další fenomenální zbraň, jež byla vyvinuta v 50. letech v Československu a později užívána prakticky po celém světě, je plastická trhavina Semtex. Za jejím vznikem stojí dva čeští chemici, Stanislav Brebera a Radim Fukátka, který v té době makali pod pardubickou společností Synthesia, která byla ovšem později přejmenována na Explosia. Semtex se používá jako konvenční trhavina, zejména při demolicích, ale i pro vojenské účely. Pro ty vojenské se ze začátku Semtex užíval pouze u nás doma, nicméně později se pro svou popularitu rozjel i zahraniční vývoz. Zajímat se o něj začali zejména teroristé, poněvadž v té době byl Semtex špatně zjistitelnou výbušninou, hlavně byl ale vysoce efektivní a dokázal nadělat obrovskou paseku nejen na lidech, a to mnohonásobně větší než takový jeho brácha Energák, po němž maximálně člověk přibere jen pár kil. Semtex byl však nasazován i v Libii a ve válce ve Vietnamu. Rozvážen byl i do všech zemí Varšavské smlouvy a jeho výroba pokračuje až dodnes. V současnosti je Semtexu vyprodukováno ročně asi 10 tun. Československá trhavina si rychle po svém uvedení na trh v 50. letech vydobila pověst vysoce efektivní a ničivé zbraně. Díky tomu, že se Semtex dostal i do rukou teroristů, dodnes zůstává prakticky synonymem pro jakoukoliv plastickou trhavinu. A jedná se opět o světem proslulý československý počin, který rovněž padl do rukou nepřítele v podobě teroristů, kteří z jeho pomocí nerozdávali nic jiného než hněv a smrt. Třetí místo, Bren. Přes první republiku a 50. léta se nyní časovou bránou dostáváme do současnosti, abychom si uvědomili, že vývoj proslulých československých potažmo českých zbraní zdaleka ještě není hudbou minulosti. Důkazem toho, v kontrastu s předešlými zbraněmi, je relativně nedávno vyvinutá česká útočná puška Bren, jejíž výroba odstartovala v roce 2011 rukou uhersko-brodské české zbrojovky. Bren na rozdíl od svého předchůdce využívá standardizované náboje NATO 5,56x45 mm a jeho zásobníky jsou konstruovány na 30 nábojů. Zároveň nabízí tři střelecké módy, jednotlivé střely, double neboli dvojitá rána a dávka. Navzájem jdou pak mezi sebou přepínat a navzdory svým nedostatkům v podobě velké poruchovosti, zasekávání závěru a podobným neřestem se v roce 2010 Bren stal nadcházející primární útočnou puškou armády České republiky. Česká zbrojovka však neusnula na vavřínech a všechna úskalí Brenu 1 odstranila z nově příchozí verzi Bren 2, která byla představena v roce 2015 a ta už sklidila znatelně kladnější zpětnou vazbu od našich vojáků. Nicméně útočnou pušku Bren si nepochvalují pouze čeští vojáci. Desítky Brenů nakoupila i elitní francouzská jednotka GIGN a ty nyní pomáhají v boji proti terorismu. Pro boj proti pachatelům trestné činnosti Breny nakoupily dokonce i mexické speciální policejní jednotky, po nich ale i Slovensko, Egypt, Indonésie a v poslední době se vyskytují i na Ukrajině, kde jsou nasazovány proti ruskému agresorovi. Své kvality rovněž dokázali i v misi v Afghánistánu. A to, že Breny nakoupila řada zemí po celém světě, dokazuje jen to, že se jedná opravdu o povedenou zbraň. Pro české patrioty tak může být Bren další chloubou na seznamu. Druhé místo, lehký tank Škoda vzor 35. Nyní se obloučkem vraťme zpět do plzeňských škodových závodů do 30. let minulého století. Houfnice vzor 14 nebyly totiž zdaleka jedinou zbraní, které vzešly z této plzeňské továrny. Škoda dokázala vyvíjet na tu dobu opravdu moderní zbraně a efektivně reagovat na dynamicky se rozvíjející taktiky soudobého bojiště, kterou byla například i blesková válka neboli blitzkrieg, která spoléhala na rychlý a intenzivní útok, jenž zaskočí nepřítele a nedovolí mu se ani vzpamatovat. Cílem tak bylo vyvinout zbraň, která by byla schopna rychle vyřadit nepřátele na jedné frontě, rychle se přesunout a čelit druhé frontě. A takovým požadavkům odpovídal jen a pouze moderní tank. V 35. roce tak Škodovka zahájila práce na novém lehkém tanku vzor 35. Ten byl v porovnání s prvoválečnými prototypy tanků, včetně Renaulta FT, o 10 levelů výš. Svou kvalitou se tento československý tančík vyrovnal, ba dokonce i předčil oponentní německé Panzer III, které byly v kontrastu s ním například mnohem více poruchové.
Tančík Zor 35 byl vyzbrojen 37 mm kanónem, který byl větší než většina kanónů ostatních tanků té doby. Disponoval také výzbrojí dostatečně odolnou proti kulometné palbě. Byl spolehlivý, účinný a především cenově výhodný. Díky tomu mohl být nakupován ve velkém množství. V té době zkrátka představoval jednu z nejlepších světových konstrukcí své kategorie. V kritickém roce 38 tvořili tyto tanky páteř československých rychlých divizí a významnou roli sehrály i v zářijové mobilizaci, kdy byli připraveni bránit Československou republiku před napadením ze strany nacistického Německa o 298 kusech. Lehké tanky Vzor 35 však nebyly výjimkou a i oni padly do rukou nacistů. Změnili nátěr a utkali se například s Poláky při německé invazi v roce 39. Účastnili se i tažení na Francii a v neposlední řadě i prvních fází útoku na Sovětský svaz v roce 41, kdy se poprvé tváří v tvář náš československý tank setkal s legendární T-34. Za celé období bylo vyrobeno zhruba 434 kusů lehkých tanků Vzor 35. Opět je mi úzko z toho, že tank s tak velkým potenciálem nám byl ukraden a poté byl zneužit v boji proti našim spojencům. Naštěstí to však nemění nic na tom, že škodovácký tank LT Vzor 35 opět podtrhuje, že československé ručičky v historii dokázaly své kvality prodat celému světu. První místo, samopal Vzor 58. Kdo na prvním místě čekal něco jiného, prohloupil. Sapr, Kosa, 58 či české AKčko, to vše je pojmenování československé zbraně, která se stala jednou velkou celosvětovou ikonou a její sláva přetrvává až dodnes, neboť se stále aktivně užívá a modernizuje. Prvně bych chtěl uvést dvě věci na pravou míru. Byť se tato legendární československá zbraň pyšní označením samopal, ve skutečnosti se jedná o útočnou pušku, nikoliv o samopal. Samopal totiž pracuje s pistolovými náboji, což se u samopalu Vzor 58 neděje. Za druhé bych chtěl objasnit věčné srovnávání československé kosy se sovětským AKáčkem. Přestože vizuálně jsou si obě zbraně dosti podobné, nejedná se o žádnou lacinou československou kopii Kalašnikova. Nejdůležitější část zbraně, kterou je vnitřní mechanismus, je kompletně odlišný. Dokonce má náš samopal oproti AKáčku vyšší kadenci 800 ran za minutu. U Kalašnikova to dělá pouze 600 ran. Jedná se tak o naprostý unikát vyráběný uherskobrodskou českou zbrojovkou a navrhnutý panem Jiřím Čermákem. Sapr užívá puškový náboj středního výkonu a jeho zásobník je konstruován na 30 nábojů jako u Brenu. Obecně byla kosa v porovnání s jedničkovým Brenem mnohem odolnější zbraní. Nezaskočil ji výplach ve vodě ani rochnění v bahně, nemluvě o spolehlivém zachování funkčnosti v extrémně vysokých a nízkých mrazivých teplotách a byl vyráben ve dvou provedeních pod označením P jako pěchotní s pevnou pažbou a B jako výsadková se sklápěcí kovovou ramenní opěrkou. Za celou dobu bylo vyrobeno bezmála milion samopalů Vzor 58, které připadly do výzbroje Československé lidové armády a armádám Varšavského paktu. K dnešku je však samopal součástí výzbroje armád 21 zemí po celém světě, nevýjímaje Česka, kde je užívá především aktivní záloha či vězeňská služba, dále je užívají na Slovensku, v Egyptě, Guatemale, Iránu, Mozambiku a nyní i na Ukrajině. 58 okusili válku ve Vietnamu a rovněž se nabažili afgánského, iráckého i kuvajtského vzduchu. Československé samopaly Vzor 58 stále nebyly sesazeny z výsluní a všichni je máme v živé paměti. A bezesporu, pokud se tedy někdo zajímá o československou zbraň, která udělala ve světě největší halo, odpověď by měla být okamžitá a vždy přece legendární československá kosa. Zkrátka naprostý unikát československého zbrojního průmyslu. A to je dnes vše, dámy a pánové. Doufám, že jste po dnešním videu zase o něco hrdější na naší zemi, potažmo na naše šikovné konstruktéry. Myslím si, že jsme se poměrně významně zapsali do světových dějin. Překvapila vás dnes nějaká zbraň, nebo nevěděli jste snad dokonce o některé z nich? Napište mi váš názor do komentáře pod tohle video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň zanechat like, odebírej můj kanál a sdílej tohle video mezi další vojenské nadšence. Připomínám i možnost zakoupení kávy jako podporu kanálu Tankista. Děkuji vám za sledování videa a brzy na viděnou.